souhlasím s tím, že Pavel Vrba je vlastně oběť a myslím, že se rychle přesvědčíme, že to nebylo jenom o Pavlu Vrbovi, ať už máme z ní kdokoliv. Ten zápas se stal legendárním v momentě, kdy se odehrával. Já jsem viděl, že Zlín vede 2-1, tak jsem si na to přepnul. Poločas říkám dobrý, pak 3-1, tak jsem si přepnul pryč. A najednou tiskovka s Reiterem, že jo, asi taky okamžitě vstoupila do dějin, plus všechny ty výroky okolo, jak by trenér Trpišovský chtěl zažít, že jeho tým dá 9 gólů. Mám pocit, že na zaskakující trenér Pardubic zase řekl, že někdo mi říkal, že to bylo 9-5, tak jsem si myslel, že mi říká, jaký tam byl kurz. Střely na brány 7-11, to hráli powerplay. To je hrozná věta. I Václav Fílek něco, jako jestli hráli 8-8, jako, nebo jak je to možný, že jako padlo to 14 gólů. No. Prý diváci jenom dřepovali. Sestři mají normálně 2 minuty, tenhle bude mít 15.